Z pověsti, jež tradicionálně se v okolí zdejším vypravují, jest staršími obyvateli zdejšími se zvláštní úctou a opravdovosti vypravována pověst o skalách čertových u Nového Dvora. Jak k tomuto čestnému názvu přišli, vypravuje pověst následovně. Když byl svatý Ivan ve skalách nad Berounem, byl v klášteře na ostrově u Davle současně svatý Jan Kilián. Oba svědci se spolu velmi dobře znali a svatý Kilián poustevníka Ivana často navštěvoval. Při jedné takové návštěvě stěžoval si svatý Ivan svatému Kiliánu, že satanáš ho příliš obtěžuje. Svatý Kilián se nabídl, že mu od toho pekelníka pomůže. K tomu ovšem ochotně dostal povolení a ujednáno, že budoucně, až navštíví Kilián svého přítele, že pekelníka vyžene. Při slíbené návštěvě stalo se, že též satanáš přišel svatého Ivana pokoušeti. Svatý Kilián přinesl s sebou Kristův kříž a zvědav od svatého Ivana, že satanáš v jeskyni mešká, uchopil kříž a odebral se do jeskyně. Vchod do jeskyně byl nízký a úzký, takže musel kříž před sebou strkati a po rukou i nohou lésti, čímž celý vchod byl vyplněn. I ucítil nezvanec příchod toho, jehož jest mu nejvíce se báti a chtěl se kříži rychle vyhnouti. Ježto kolem kříže nemohl a jiného východu nebylo, prorazil hlavou tvrdou skálu a vyletěl stropem ven. Jest to pověstná díra nazvaná cestou ďáblovou. Ale při tomto nezvyklém díle pošramotil si svoji lebku a jsa pln hněvu přísahal pomstu svatému vyháněči řka. Toho nikdy tobě nezapomenu a tvůj klášter, tu boudu na ostrově vytopím a všecek tento kámen, který hlavou svou vytlouci jsem musel, tobě také na hlavu vmetám. Dokážeš-li to dřív, než kohout zaspívá, smíš tak učiniti, odvětil svatý Kilián. Podle slibu svého a svolení svědcova chtěl tak ďábel v brzku vykonati. Aby snáze mohl hrozbu svou vykonati, skoupil ve všech vsích na cestě od skal k Davli jsoucích kohouty. Chtěje bez přerušení hrozbu uskutečniti. Všude se mu povedlo kohouty skoupiti, jedině v chalupě v Nových Dvořích, stojící nad křížem vpravo, se mu to nepodařilo. Jaká zmoudra babička schovala kohouta pod necky a když ďábel přišel, pravila, že žádného nemá. Tušila v tom totiž nějakou čertovinu. I počal ďábel své zhoubné dílo, čelící ke zkáze kláštera na ostrově. Naloživ si ve skalách, spěchal k Davli, kdež dodnes jsou skály, které tam ďábel přinesl, bylo to však příliš málo a na záhubu kláštera to nestačilo. I spěchá, aby hrozbu svou ukončil, ještě jednou zpět. Pomstou však zaslepen mnoho si naložil a tak jen zvolna kupředu bráti se mohl. A tu, když byl skoro nad samým Novým Dvorem, zakokrhal kohout, babičkou uschovaný a ďábel od své hrozby upustít musel. Ve hněvu mrštil balvanem, který nesl o zem skoro za samou chalupou. Tak zůstali zde skály ony a ďábel nemohl pak více hrozbu svou učiniti.